Divadelní festival v Napajedlích patří k nejstarším v republice. Herci i diváci jej vyhledávají díky příjemné a nezaměnitelné atmosféře. Díky tomu je také léta nazýván jako festival přátelství. I letos přilákal do Napajedel stovky diváků. Původní myšlenka vznikla již v roce 1957 z popudu členů tehdejšího divadelního souboru Slavia, který se poté přejmenoval na divadelní soubor Zdeňka Štěpánka, který nám vlastně s festivalem a s jeho spolupořádáním pomáhá dodnes. Na slavnostním zahájení 60. ročníku divadelního festivalu nechyběl ani hejtman Zlínského kraje Jiří Čunek. Týden plný představení odstartovala inscenace U kočičí bažiny v podání rádoby divadla Klapí z Libochovic. Možná, že chtěl, aby umřel. To já nevím. A já teď jdu. A ty neříkej, že tě kočičí žena nevarovala. Mezi porotce usedl pan Rostislav Marek, herec z Zlínského divadla, potom Jana Kavková, zase dramaturgině Městského divadla Zlín, a potom také Anna Pospíchalová, a to je herečka Slováckého divadla v Uherském Hradišti. Letošní ročník přinesl také malou změnu. O nejlepším představení nerozhodovala jen odborná porota, ale také hlasy diváků. Tentokrát byl však výsledek diváckého hodnocení utajen až do posledního dne. Součástí jubilea byla také výstava Historie ochotnického divadla v Napajedlích. Ta potrvá až do 27. května.